Slidologie, Nancy Duarte. Softwarové aplikace pro přípravu prezentací jsou jedními z mála nástrojů vyžadujících, aby jejich uživatelé neustále uplatňovali vizuální myšlení. Na rozdíl od verbálních dovedností není snadné naučit se vyjadřovat vizuálně. Není to přirozená schopnost, ani se ji nenaučíte ve škole nebo v rámci obchodní školení. A proto je tu Slidologie, kniha vyplňující prázdné místo v našich znalostech. Vydalo nakladatelství BizBooks.